Vítejte u dalšího dílu pořadu s Josefem na cestách. Kdyby vás zajímalo, co nás čeká dneska, tak jdeme na jeden velký kopec, fakt velký kopec. Při cestě budeme hodně nadávat, protože je ten kopec sakra prudkej a při cestě dolů to samozřejmě sjedeme po zadku. Milanovi se podaří přitom docela slušně zrakvit zápěstí a možná malíček, nevím. Udělá zhruba 4 nebo 5 kotrmelců. Takže se máte na co těšit. Tak když jsme dole parkovali na parkovišti, tak paní, co vybírala parkovné, říkala, že se máme pak zastavit i na jídlo. A když vidím na obrázku ty borůvkový knedlíky, ty vole, už teď na ně mám chuť. Ale říkala, že tam jsou jenom do 4, takže se obávám, že to nestihnem. A pokud to chcem stihnout, tak musím asi hodně pohnout. Nevěděli kudy kam, tak stačí sledovat na zemi liščí stopy, protože místní lišky chodí na kryváň po modré. Zase hezky prošlápnem první stopu. Dobrova. Vlastně Češi, ti musí být všude a za každých okolností první stopa, bez tým covid a tak. Čak. Mokro botách. Ne, chceš, abych zmrznul nebo co? Tak když vezmete svého starého nemohoucího kamaráda na hory. Na tom videu to asi není vidět, ale tenhle ten kopec, když to zkrátím a řeknu to hodně laicky, je to krpál jako svině. Kopec dolů.
Při cestě nahoru jsme nadávali, že je to strmý jako prase. A jako cesta dolů není o nic lepší, takže to si jedem standardně po prdeli. Akorát abych si nesoupal kalhoty, tak si na zadek ještě přidělám bundu, nebo pod zadek. Tak jedem. Počkej, já si dám, ale tak nedám. Jo, do. Nová sjezdovka. Sanko, jsi mrtvej. Půjdi vejce, vole. Problém je, že když tam dělal ty akrobatický kousky, tak někde po cestě ztratil mobil. Takže musíme vylézt zase kus do toho posraného kopce nahoru a najít jeho telefon. Takže, ty vole. Fuck. Mám ho. No. Musím vyplet zvuky. Ej, Macejko, Macejko. Ko. Další challenge dnešního dne. Přelez potok a neskončí v něm. Hahahaha.